Já to ničím. Normálně to ničím. Co tady válíte, to máte hlad, nebo co? Ne. To jste jako nějaké bezdělce, všichni mraze. Ne. Po trávu. Spíš ke mráte tady nějakou branku. Já hraju fotbal. Jo. Ano. Ničím. Jsou právě nápady. Jdem radši druží, jaký jiný. Tak je to. Ne, to jsou. To jsou dneska divní lidi. No tak jdu dál trénovat.